Vítejte v dnešním světě, kde lidé dělají různé věci a jednou z nich je, že se občas zamilují do věcí, která není další člověk a ani zvíře, což by bylo také zajímavé. Jak se to stane a jak s tím souhlasí stát je jedna věc, ale co se stalo, stalo se. Proto si dnes ukážeme top 5 lidí ve svazku manželském s neživými objekty. Páté místo, Lauren Atkins. Máte rádi stmívání? Pokud ano, jak moc? Jak moc byste chtěli hlavní postavu knihy? Lauren se do hlavní postavy stmívání zamilovala již v mladém věku, když poprvé četla knihu. Avšak až jeho filmové zobrazení Robertem Pattisonem ji přivedlo k tomu, že ho chce jenom pro sebe. Byla ale dosti realistická a tak jí stačilo, že si vezme kartonovou podobu Edwarda Cullena. Svatba se odehrála roku 2014 v Las Vegas a podívalo se na ní jenom něco málo kolem 50 lidí. Čtvrté místo, Linda Ducharme. Linda je zamilovaná do Bruce. Skvělý vztah. Až na to, že Bruce není člověk, ale několika tunové ruské kolo. Poprvé potkala Bruce roku 1982 a věřte tomu nebo ne, byla s ním 30 let, než se vzali. Chci říct, je to zvláštní, ale musím uznat, že je docela oddaná. A byla mu oddaná až tak moc, že se rozhodla jej nechat opravit za téměř 100 000 dolarů. Pokud tohle není pravá láska, tak už nevím. Třetí místo, Carol Santa Fe. Carol měla velké sny a tím myslím opravdu velké, velké jako železniční stanice. Doslova. Roku 2015 si Carol opravdu vzala stanici Santa Fe v San Diego a každý den s ní tráví 45 minut. Pokud se vám to zdá jako málo, je k tomu důvod. Carol prohlásila, že se snaží neukazovat její lásku moc na veřejnosti, protože se bojí, že by jí město zakázalo se ke stanici přibližovat. Tak jim přejeme hodně štěstí. Druhé místo, Cheng Hsum. Tady to bude trochu temné, takže odmítám být vyloženě zlý. Cheng se měl nejdříve oženit s jeho přítelkyní Tsai. Jeho rodina ale byla proti jejich manželství a rozdělila je od sebe. Tsai tuto skutečnost neunesla a spáchala sebevraždu. O 20 let později si Cheng uvědomil, že jeho mrtvá přítelkyně nespočinula v poklidu kvůli jejich nevydařené lásce a proto se rozhodl se oženit s panenkou Barbie, u které doufal, že se duch její bývalé lásky do ní přenese. Chengova rodina tuto svatbu schválila a žádala odpuštění za to, co udělali. První místo, Sal 9000. Ano, tak si tento muž opravdu říká. Sal si užíval dating simulátory, neboli hry, ve kterých se snažíte dostat partnera či partnerku, aby se do vás zamilovali za pomocí různých možností a celkového příběhu. Sal si zahrál hru Love Plus na Nintendo DS, což je převratná hra, ve které můžete se svojí partnerkou komunikovat pomocí mikrofonu a ne pouze předpřipravených možností. To přidává i na realističnosti, takže se nemůžeme Salovi divit, když se rozhodl se s jednou dívek pojmenovanou Nene Anegasaki oženit. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé, protože pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat. Taktéž můžete zmáčknout ten malý zvoneček, který vás upozorní pokaždé, když vydám nové video.